jste viděli? Buď takový, jakože třeba něco... No, tak to není zrovna to, co jsem myslel. Faux, sporák. Počkej, ten jsme sem dát mohli, ten je docela libovej. Co když to dám? No, to se nespojuje. Takhle to oddělíme a teď to půjde takhle celý. Doufám, že jsme tady nic nevynechali, zdá se, že ne. To by možná šlo, nevím, cice, kde se to vzalo. No, růžový fakt ne. Čau, já jsem si Neček 11 z Gamekeeper.cz, já vás vítám u dalšího let's play na hru The Sims 3. V minulém díle jsme si tadyhle vybavili kuchyň, zařídili jsme si tady tapety, už teda nemáme ještě úplně všechny, ale docela jich už máme dost, ale ještě to chce nějak vymyslet tapety pro ty určitý místnosti, ale to ještě podle toho, která místnost bude přímo jaká, co bude ložnice pro třeba pro tadyhle ty, pro Adriana a pro Lily, že jo. Tak to uvidíme, já si to rovnou tady, nebo tady to rovnou rozpánujeme, takže já bych řekl, že třeba tahle ložnice by mohla být jejich, dejme tomu, nějaká s balkonkem určitě. A potom pro tyhle ty roboty to bude třeba tahle ta místnost za nima hned a Rose by mohla mít tenhle pokoj a tadyhle děti, každý by mohl mít jedno dítě tohle a druhý dítě tohle. Tak jo, dobře. Jsme to rychle naplánovali. Dobře, takže hned si tadyhle dáme pokrytí stěn, takže těžko říct, jaký, jakou tady dá tapet, třeba tuhle, co to je za tapetu, no to je barva, to není tapet, ale tak barvu bychom mohli taky, ale ono tadyhle do toho baráku se víc hodí tapety teda, než barvy. Co takový, ale barvu bychom tady možná tak taky mohli. Tak dobře, tak sem dáme výjimečně barvu. Jakože, ale nevím zase, no možná spíš tapetu, asi dáme tapetu stejně. No, tak jakou, tak třeba tuhle, no to ne, to dáváme, mi přijde skoro všude. Co tohle? To fakt ne, to bych neusnul při takový tapetě. Taky ne. To fakt ne, taky zvláštní tapety, tyjo. To chce nějaký normální tapety, tyjo. To je moc tmavý zase. Jakože ne moc světlý, ale zase ne moc tmavý. No, shadow, super. Tohle by šlo, ale ne zrovna do tohle pokoje asi. Tak co třeba tohle? Nebo tohle, nebo... To ne, tak... Těžko říct, hele, dáme sem asi tohle, nebo ne? Co tohle? No. To se to je moc taky křiklavý taky, tak třeba to je zvláštní, já tady brám asi barvu normálně teďkon výjimečně zase, ale i s dolní lištou, což bude třeba tohle. OK, tak sem dáme tohle, Rose sem dáme nějak, něco s růžema, ne, sem dám tohle zase, to je trošku jiný, to je trošku jiná barva. A těm dětem sem dám ale nějaký takový ty jakože dětský tapety. To bylo nadšený. To jsme mohli dát Rose. Protože Rose znamená růže, že jo. Tak. Co tohle? No, to jsou všude růže zase. Jakože těm dětem tady růže dávat zase nemusíme. To z kameny tady asi dávat nebudem. Takže jsme jim dali se něco taky barevního jako. A to je taky, vypadá taky moc jako. Tak zvláštní. No dobře, tak já jim sem dám takový... Čekat, tak... Když jsem dal spíš něco, tak... Vypadá všechno tak jako... Nepoužitelně. No dobře, tak já jedný z nich dám... Tohle, počkej, co tohle? To by taky šlo jako, ale... Jedný z nich dám teda tohle. Je to úplně růžový, ale to nevadí. Když se to jakože líbí. A druhý z nich dám... Tady to žlutý. No takový jakože veselý barvy, no to. Tak to si, oni budou mít radost, ale velkou budou moc dobře usnout v noci. To je úžasně. Jo, ještě robotům to tam musíme nějak vymalovat. Tak to těžko říct jak. Asi taky bez tapety bych řekl. Oni budou rádi. Stejně třeba vidět černobílé, no to asi ne. To pochybuju. Určitě to dá docela dobrý.
Počkej, že bych to dal spíš sem. To jim možná dám tadyhle. Je, ono to tadyhle u toho není a mi se nechce zase mazat ta tapeta, no to nevadí. Nebo já to dám rose, ale počkej, tak možná, že u tohohle z toho by to mohlo být na výběr. Nepůsobí to moc. Dobře, tak já to prostě odstraním, ono to nebude až tolik, no tak takhle zrovna ne, to bych odstranil zeď pravděpodobně. Takže takhle, a co dělám pořád, já mačkám úplně tlačítko. OK, tohle jí tady dáme. Jo, to je dobrý. On to není moc výrazný, ale je předtím taky dobrý, uklidňující. Tak, tadyhle, ne, dáme jim tady třeba, jo, tohle. Tak jo, ať je to zase takový jiný. A tadyhle dáme, no tady ještě nevíme co, jakože, nebo víme co tam bude, jako, ale to jsou taky normální místnosti pro třeba nějaký návštěvy nebo tak. Tak já bych to tam nějak vymaloval, ale ne, teď to už nebude nějak jakože až tak zkoumat, prostě různýma barvama třeba, ať to není úplně stejný. Takhle, a tady nahoře bych dal asi... No třeba... Jo, tak jo, tohle a... Pak tohle. Vypadá skoro stejně, jak mají ty roboti, tak... Ať to je zase jiný, tak třeba tohle, co to taky bílý? Ne. Taky do žlutá. Co tohle? A je to malé zase, jak to, jako mají ty roboti, jo. Tak dobře, jak tohle. OK, a do téhle místnosti dáme nějaký takový, co tohle? Jo, tak jo, to sem dáme. To je jaký veselější zase. Dobře. No, to tam budeme muset ještě domyslet ten nábytek. Snad nám vyjdou peníze. No, tak a teďkon podlaha. Jo, ty jo. Tak hele, dáme sem asi dřevo. Asi určitě dřevo. Jo, to je to stejné, co tu už máme. Nebo minimálně, nebo takhle bych to udělal, takhle. Tohleto, jo jasně, já bych to udělal ještě jinak. Koberec, červený, samozřejmě, to je důležitý. Dáme sem. Tak, hej, ono to chytrý, že se to nedá přes ty zdi, to je dobrý. Tak, a tadyhle dáme takovou nějakou... Počkej, tak co třeba... Jo, dobře. Práhne tak jako útulnějc. Když tam je taky tmavší dřevo. Tak jo, dobrý. A tady to taky nějak změníme a dáme sem... To ne úplně, tak co tohle? Jo, to je docela dobrý. Tak jo, a tím, že to je zadarmo, tak tohle to vlastně tím ušetříme. A navíc to můžeme dát takhle rovnou bez nějakých složitostí sem. Já to dám i sem. A sem ne, ale ovšem... Jenom na tyhle chodby to necháme a ven dáme něco jiného. Sice teda ještě nevím co, ale asi něco taky jakože kámen. Zřejmě kámen bych tam dal. To ne. To budeme zkoušet venku. Tam něco takového jiného trochu. To ne. Tak. Co tohle. Tohle vypadá tak, jako by to bylo úplně nějaký zkažený. Tak zdivo? No to je divný, to se tam už tak moc nehodí jako. To taky ne. Tak možná tohle by možná nemuselo být špatný. Nebo tohle? Tak takový bílý. To ne, ono to bude lepší takový třeba šedý. To není špatný, nebo tohle. To je docela dobrý, já to asi použiju, hele. Jo, tak jo. Taky jakože tvárnice, nebo co to je. OK, tam skoro nevidím, ale dobrý. Snad to dáváme dobře, aby jsme tam... To budeme nepoužít úplně kamina. A tohle to celý, ty kráso, 4500 skoro. Teda přes 4500 tohle celý stojí. O, to nevadí. Aby nám zbylo na mě na ten nábytek ještě, tyjo, ale tak to snad nějak zbyde. Tak, v těchhle z těch místnostech možná necháme dřevo. Teda, samozřejmě ne, v týhle. V tý ne. To je zrovna zadarmo. To je fajn. Ono by to stačilo přebarvit. Co tohle? To asi ne. Tak třeba... Něco takový, co by se k tomu hodilo, co je k tomu třeba přímo myšlený, i když nemusí jako jo, ale ono to pak bude vypadat tak jako... No, možná bude lepší, i když to bude jiný trochu.
od třeba takovýhle tmavší možná. Ne, možná spíš, co tohle? Ne, tak tohle. Tak tohle. Jo, dobře, asi se nakonec dáme tohle. Do všech těch koupelen. Stejný zase, OK. A teďkon tadyhle dáme. Asi do těch pokojů bych dal koberce. I do knihovny. Nebo do té učebny, nebo co to je. Nějakej takovýhle hnědej třeba koberec. A sem dáme, možná to tady trošičku ještě poupravíme. Kdybychom dali tadyhle červený koberec. Mě by hrozně zajímalo, jak jsou fakt ty trojúhelníkový díly, já si to fakt nepamatuju zase. Takže zkusil bych to, ale můžu to sice hezky otáčet, to je fajn, jenomže... No, to bylo nějaký, já nevím, co to bylo za písmeno. Káčko ne, to je jako kladivo. Si říkám káčko jako kladivo. Co to zase je, nevím, hand jako, jo, há jako hand, jako ruka, aha. Tak dobře, F-ko. To bylo něco jaký F-ko nebo E-čko? Ne. T-č? Tak triangle jako T-čko. Tak ne? Je, tak dobře. Q-čko? Cože? To ne, zrušit. Ty krása, já jsem se lekl. Ještě aby tam byla nějaká. Jo, to jsem vyfotil. Ne, nahrávat video fakt nebudu. C-čko, co to zase je? To jsou základy nebo třeba ne? N-ko, M-ko. Ale tak já fakt nevím už. Už fakt nevím. Tak to, že je K jako kladivo. Když to by mělo běhá jako hammer, no to jedno. Oh. Perlík. Nástroj perlík. What? Tak on to má ještě nějaký speciální název. Já jsem si říkal, že bychom totiž tadyhle udělali jako... takhle třeba. A teďkon takhle. Tak víte co, jak tomu použiju nová zeď prostě, nebo nějaký... Možná bude lepší. K tomu použiju třeba tohle. A se to tím bude dobře aspoň vyznačovat docela. Takhle. No třeba nějak tak. Jo, to bude dobrý, hele. Tak to nevychází. A jo, vychází dobrý. Ne! Tak potřebujeme mít trojúhelníkový díly. Tak. Samozřejmě tadyhle ty ploty potom odendáme. To je takový jenom taky, abychom se to mohli dát takhle trojúhelníkově. OK. Tak teď to můžeme smazat, ono by to tam teda šlo i nechat, jo, ono by to nemuselo úplně špatný, ale asi to tam dávat nebudem. Takže to můžeme dělat takhle. Super. Tak zdá se, že to je rovný asi, jo. Ale vypadá to dobře, hele, vypadá to dobře, to se mi líbí. Tak možná to dáme ještě tadyhle. Takže já to tady rovnou obestavím, tam kde to budeme chtít mít. Ale se to pak bude dobře dělat pomocí toho. Takže bychom to nechali jakože... Takhle. A teď kolem zase. Takhle. To je úplně jinak. Takhle, že jo? Jo, a teď kolem. Takhle. A teď kolem. Takhle. No tady už to moc nevychází až tak. Tak já to dám jenom tadyhle na ten předek, jakoby. Tam už jak je to úzký, tak už by to nevypadalo až tak dobře. Tak se to pokusíme udělat. Aha, tady už to nejde vlastně takhle udělat. Tak tady to uděláme ještě trochu jinak, to bude jenom takový jakože bude udělána takhle cesta mezi těma schodama akorát. Takže tohle zpátky a uděláme to takhle a takhle. A nebo tady by to šlo, tady jsou totiž taky schody, že jo. Takže buď to uděláme. Aha, objekty se nesmí prý překrývat. Dobře, jak to uděláme ještě jinak, tak tady to uděláme takhle. Jakože takhle. Nebo ne, nebo tady, ne, jinak takhle. Takhle. A prostě takhle, tohle ten kus prostě, hotovo. Hotovo, vyřešeno. Jo, já myslím, že to bude dobrý, hele. Takže. Tadyhle tohle. What? Jak to, že ten, ono to prostě nejde takhle udělat, takže to bude muset stejně udělat ručně. Ale tak aspoň tam jdou udělat ty trojúhelníkový díly. Možná, že by stačilo, kdyby jsem to udělal jakože na stranách takhle. Tak stejně ne. To nevadí. Ale vypadá to dobře takhle s tím kobercem. Tak já to nechám takhle a takhle. A teďka zase odstraníme tohle, akorát bacha, aby jsme neodstratili, jo, to funguje na celkový ploty, takže si musíme dát bacha, aby jsme neodstranili jiný plot. Aha. Na ty diagonální to prej neplatí. Nevadí. A ona tam ta lišta nevypadá jakože špatně, možná, že by bylo lepší tam nechat i. Ale já ji tam asi nechávat nebudu, asi ne.
Jakože ono by tam nemělo být problém s tím, že by tam, aby tam mohli procházet třeba, ale stejně radši. Nejdřív ono to možná bude vypadat i líp bez toho, potom když to nebude nikde potom, tak to asi bude vypadat možná i, no, těžko říct. Ale kdyby byla tmavá, anebo ve stejné barvě jako je ta podlaha třeba, tak by to vypadalo ještě líp, ale tak... Uvidíme, hele. Zatím to vypadá si myslím dobře. Jo, to je dobrý. Je dobrý, jak je tady vždycky takhle ten... To vypadá tak jakože slavnostně, prostě jak je tady... Ten koberec. Hlavně tady na začátku. To se mi fakt líbí, tadyhle ten začátek. Tady, to je fakt pěkný, kámo. Jakože... Ne, že bych se musel jakože... Ale tohle, fakt se mi to líbí. Tak, dobrý. Tohle co máme a vlastně podlahu máme... No, ještě nemáme vlastně všude, protože ještě chceme udělat... tadyhle bych dal... K ním bych dal nějakou takovou asi... Tmavší, nějakou hnědou možná. Takovouhle. Takovýhle koberec. Tak, Rose vybereme nějaký takový koberec. Možná červený, když sem dáme taky. Asi jo, to se tak hodí k těm tapetám, takže bych to asi vybral. A co se týká... Tadyhle těch dalších místností, tak tady bych to nechal možná... No, akorát... Tady do té hudební místnosti bych asi, tam asi dáme dřevo, ale zase pro změnu nějaký jiný, třeba nějaký takovýhle, to by možná nebylo špatný, ať to je zase něco prostě takový jako jiný, třeba nějaký taky jakože parkety, o, no, tak tohle, jo dobře, tak tohle třeba, ok, tohle berem a tadyhle u robotů, tady dáme asi, já myslím, že oni budou spokojený, no s tadyhle se dřevem, tak dáme tmavší akorát takový, ok. Hodí se tak tapetám? No právě, že moc, ale jo, ono tady je to taky tmavší takový, tak ok. A vejš, tadyhle, no, tak tadyhle to chce ještě, tyjo, tadyhle ta růžová tapeta, to je docela šílený. Tak tam dáme nějaký koberec. A tak je to jakože dětský pokoj, no, tak tady dám takovýhle růžový. To se, co by se z toho ty děti zbláznili, tyjo. Já to trošičku upravím tadyhle tu barvu, protože ono by to bylo fakt dost střílení. Dáme to takový tmavší jako. Jo, to je lepší, to je lepší. A tadyhle to dáme... A oh, tam už to není tak hrozný. Ale dal bych sem třeba... Jakože červený koberec, ale samozřejmě ho přebarvím. Na nějakou takovou jakože... Tmavou... Jo. No a trošku světlejší. Jo. Takovou jakože tmavou, fialovou, růžovou nebo nějakou takovouhle barvu. A tadyhle dáme takovou nějakou... Jakože ta červená by tam taky šla, ale ať to není zase všude stejný. A žlutou zase to je taky takový, nevím no. To vypadá zase divně. Tak možná takovou dooranžová trošku. Trošku světlejší. Tak možná víc dooranžová. Tak jo, dáme tady oranžovou. Hele, jakože se to těm dětem líbí, jo. Tak dobrý výmluvy. Ale ne, tak jako fakt jo. A tadyhle u těch hostů tady necháme všude takovýhle ty základní. S tím, že kdyby tam opravdu někdo měl bydlet dřív, nebo měl bydlet díl, tak tam dáme prostě nějaký normální. Třeba koberce nebo tak. Tak, ještě to chce dát. Tadyhle nějaký dveře, takže to dáme doprostřed a tadyhle nějaký dveře. OK. Dobrý, a teďkon se konečně pustíme zase do stavby normálně nábytku a tak. Máme na to 39 tisíc, tak já doufám, že nám to na to bude stačit, hele. Takže v první řadě bych udělal jednu koupelnu, hele. Ale jednu, nebudem dělat hned všechny, protože pro jistotu, aby prostě jsme koupili nejdřív to nejdůležitější. Takže tohle je docela dobrá, hele, sprcha. Tu bych se možná dal. To je fakt taková docela dobrá, nebo bychom použili vanu se sprchou. To bychom možná mohli, hele. OK, koupíme jim vanu se sprchou, ale tadyhle to trošku změním. Nebo víte co, možná začneme lustrama, ale ne. Dáme sem tohle a budeme potom slazovat barvy až na konec. Asi jo, to bude asi nejlepší. Že než tam dáme nábytek a nebudeme hledět na barvy a pak ty barvy sladíme nějak. To bude asi nejlepší, tak jo. Ale a tohle, jo, tohle je docela dobrý záchod, to se mi celkově líbí, jak je to takový jako dřevěný i tak, tak to použijeme. Tak jo, tohle to dáme sem třeba. To je asi dost zbytečně velký záchod, mám takový dojem, ale to nevadí. No a tohle. Ale někam nějaký, jak to rozmístit. Takže třeba tohle dáme sem. Ten záchod, tyjo, to je fakt velký zbytečně.
chtěl nějak tadyhle využít ten prostor, že bychom jim se dali výřivku, ale to je zase zbytečný asi. Tak fajn, tak jim dáme tohleto. Jo, to dáme takhle a tohle. Tohle dáme tady. A tohleto dáme teda tady. A to ještě sem dáme nějaký zrcadlo. To by se sem taky mohlo dát. Tak třeba nějaký takovýhle. A dám tadyhle ty stěny takhle, ať to vidět pořádně. Jo, to je moc jakože nízký, aha. Tak tohle. To je k tomu tak jako myšlený, tak to sem dáme. Nebo aspoň tak působí. Tak, dobře. A ještě by to chtělo asi nějaký závěsy. Takovýhle. Tak to asi ne. Kdyby se to dali přes to jedno takhle, to by bylo divný. Tohle třeba, nebo nějaký jakože... Ono na to možná přímo bude něco... Aha, tak tohle zrovna ne. Ale přímo by na to mohlo pasovat, třeba tohle. To na to fakt pasuje. Sice ten hořejšek tam není vidět, ale to nevadí. Ale žaluzie zrovna... to se úplně sem nehodí. Sice ono to je jako takový, že by se to... Že by to bylo asi dobrý tadyhle... Ale tak... Že by to bylo asi dobrý tadyhle... Když sem dáme možná závěsy prostě a hotovo. Nebo tohle. Taky varianta, že jo. Já bych sem dal asi závěsy, hele. Nebo nějakou takovouhle jakože roletu. To ne. Tohle by šlo možná. A ne, dáme sem normální závěsy. Tyhle, třeba tyhle, ty jsou docela dobrý. Nebo tyhle? No, spíš tyhle. OK. Tak já to rovnou vezmu tyhle ty závěsy a budeme dávat různě tady. Třeba i sem, dáme asi ke všem oknům, bych to tak viděl. To bude stát i samotný ty závěsy budou stát hrozně moc. Taky budeme zatím dávat jenom do ložnic a do koupelen a tak. Do koupelen na to se zatím vykašlem tam. A budeme to dávat jenom do ložnic zatím. A víte, co to děláme potom zvlášť. Teď se staráme o koupelnu, to bude lepší teď se starat o koupelnu. Pak uvidíme. OK, hele, tohle máme. A dal bych sem ještě nějakou takovou jakože dekoraci k tomu. Dekoraci. To je pouze dekorace. Toaletní papír je pouze dekorace. Takhle. A nějakou takovou utěrku. Tohle není zrovna utěrka. Tohle jakože na utírání rukou. A pak tady něco to chce. Ono se tak tady využije. Dáme jim sem třeba skřínku na poklady. Nebo tohle je taky docela dobrý. To bychom jim tam taky mohli dát. Má takovou skřínku, jakože to je na nějaký doví co. To by taky jsme mohli. Co to je? Kapitánova loďka, To je fajn, co to? Taky obří, to je nějaká kytka, ne? Proč jsme se nedávali obraz na záchod, tak už aby se nám líp to? Asi jo, prý. Tak fajn, hele. A já bych sem dal nějakou takovou asi, nějaký stolek možná. Jo, to by nemuselo být špatný, hele. Nějaký jakože konferenční stolek. Nebo takovýhle stolek nějaký odkládací. Ale trošku větší. Třeba... To ne. To ne, to je taký železný, kdyby tady možná dělají jiné železný. Cože? Vytvořte si vlastní stůl, Jo, to by šlo zatím, já to pak možná trošku ještě líp sladím. OK, tak tohleto... Jsem říkal potom, že to líp sladím, ne teďkon. No to je jedno, takže tohle dáme. OK. No teď se nám tam budou půl hodiny načítat textury dřeva. Pora. Tak a teďko na tohleto bych teda dal nějaký jakože ty doplňky. Takže třeba... Fén, kde to máme fén. Tak ještě bych sem dal asi... Možná svíčku, aby si mohli tady jakože... tak jako úplně posvítit a tadyhle nějaký takovýhle ty věcičky, jo. Nějaký, no, tohle to už tam nebudem dávat. No, tadyhle takový stolek, tenhle ten stolek si myslím, že je na to akorát takový vhodnej. Aby tam mohli mít různě věci, jako je fén, prostě takovýhle věcičky. Akorát, když dáme takhle, můžeme to nakopírovat. A škoda, že nemůžeme nakopírovat to všechno i s těma věcma. Dobrý, získali jsme stejný peníze. Hustý. Ono mám dojem, že u toho nábytku právě, že to hned dostanete ty peníze, za který jste to prodali, když to ještě před přepnutím do modu režimu života prodáte. Ovšem, jakmile to přepnete do režimu života, tak už to prodáte za míň. Mám dojem, že to tak je. No, každopádně, já se s váma už pro tento let zase rozloučím.
příštích dílech budeme tady zase, pokud to chce, aby jsme udělali obývák, aby jsme udělali tyhle ty další místnosti a tak dále a tak dále a tak dále. A uvidíme, hele. Nevím, jestli vůbec stihneme dostavit tenhle barák, abych pravdu řekl, jako než se ukončí pravidelná série Sims 3, protože teď jsem natočil dílu na Sims 3 fakt hodně, takže abych se natočil taky na jiný hry. Takže možná jsem to až přehnal s tím počtem těch let's playů na Sims 3. No, uvidíme, hele. Já se s váma rozloučím pro tento let's play. Pokud se vám tento let's play líbil, ohnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o další videí z kanálu Gamekeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe, já se na vás budu těšit. Loučím se a čau.